Takže čau z lidí, zdravím vás u dalšího videa. Jsem tu opět na Survival Games. Tentokrát hrajeme Annihilation. Doufám, že to říkám správně. Nevím, jak se to přesně má říkat, ale to je jedno. Že nějak tak se to jmenuje. Jsem tu za zelený tým, za který hrají úplně vždycky. To můj nejoblíbenější tým. Samozřejmě, když se do něho nemůžu dostat, že je tam moc lidí, tak většinou nečekám a jdu jinam, ale... no, to je jedno. Tak teďka si musíme natěšit. Teďka musíme jít na železo. Oh, tady nikdo není na železe. Tak to je nádhera. Mám si tyčky. A musím se rychle kopnout cobblestone. Tak. To. Šup a šup. Tak a když hodíme dřevěné věci nebo ty základní, tak se zničí. Což je asi nejlepší dělat ubrnění, protože když si to na sebe někdo vezme, tak vidíte jenom jeho barevný nick. Což si ne vždycky všimnete. Tak toto využívám při Nexusu, když ve středu nechají truhličku z věcí s koženými svého týmu. A pořád nikdo? Ale vypadá, že máme suverénní tým, takže doufám, že to tak zůstane a já se přešunu k počítači, protože jsem u toho ležel. Takže nevím, jestli mám stopnout, ale myslím, že to není třeba. Takže už jsem u počítače a ještě takto a můžeme jít hrát klasicky. Uděláme si stack železa. Teďka to nebude až zase tak těžké, když tady jenom jeden hráč. To nebo ani moc velké fajty o železo. Dokonce to ani nestíhám sám všechno skopat. Budu mít za chvíli půl saku. A celkem dobře toho železo XP, takže... nevím co enchantnem, jestli to zkusíme meč, nebo brnění. Abych zkusil meč a pokud se to nepovede, tak potom zkusil to brnění. Tak, šup. No. Jsem sekl. Je teďka mám takové menší lagy, doufám, že se za chvíli spraví. Je to trochu nepříjemné. Aby se nám to nelagovalo. Snižuje kreslenou vzdálenost. No, jenom tady při této mapě mám takové lagy, když natáčím. Nevím proč. Si je tady něco, co by se vyžaduje nějakou náročnost a tady ho zabíjelo. Asi se topil. A šup, skočíme sem. A to pomalu bude a půjdeme si natěžit uhlí. Ještě čtyři. Což mi dá zhruba na
Dvě full iron. Když nepočítám lopatu a sekeru k tomu, ale ty nepotřebuji. Stačí mi meč. A kam já jdu? Proč jdu za něm? Stěpa někam jinam. Jsem chtěl sem. A natěžím si uhlí. Jak je mrtvej? Jak moc zdechnout? To mi trochu nedává smysl. Ale to je jedno. Ještě mám Nexus, takže nevím, co to je. Co, nepsali něco? Jako jsem tam viděl. Doufám, že to byl náš. Bude ne, tak. Servita syn můj. Klasický. Meč ze dřeva. Doufám, že mě nepřítel nezabije. Minule mě takto zabil žlutý, protože už v této době si šel k našemu Nexusu. A já jsem vlastně vůbec nečekal. A byli tam dva, tak mě sejmuli a já jsem potom sejmul, protože on utíkal a skočil do vody a já jsem skočil na něho a neměl šanci, když to byl VIP. A rychle k Enda Peci. To je tady. Tak, šup. No, co je tohle? Ne, tam nejdu. Myslíte, že jsem nějak blbý, já jich se nechal zabít a z něj třídu, kterou nemůžu. Ještě tam mě napsal, že pouze pro VIP. Kouknem se, jestli nemáme něco v Českách. A tady jenom jedna. Asi tady jsou dvě, no. Já jdu asi trochu kryt Nexus. Že je bez tak tam nějaká ludra z jiného týmu. A já jdu na opačnou stranu, kud má se tam nedostanu. A dobrý. Můžu zpátky, když tady to hlídá, tak nehlídá, no. Já si skočím ale vybrat. Au, trochu bolelo. Je trochu železa si skočím vybrat. Tak. A uděláme si ten meč. A rovnou skočíme enchantovat. A radši něco na brnění. Pro jistotu. Ať máme o něco větší výhodu nad někoho s koženou výbavou. Budeme doufat v dobrý enchant. Doufám, že tam nebude zase na špatnou stranu. Doufám, že tam nebude kořist s čímto. Se štěstím. A nebo mi taková záhuba. To bych je za to fakt zahubil a nerezbitelnost, ostrost a síla ohně. Jo, tak to je celkem dobrý enchant. Vydrží dlouho, hodně ubírá a ještě zapaluje. To se mi celkem líbí. Tam jsme teďka zase pomalu takhle. Zkusíme si vybrat zbytek železa, co jsem za tu dobu vypálil. No, asi moc z toho nebude, no. 8 máme na chest plate. Tak. Šup. A modří má jaksi málo v Nexusu. A kolik je to hráč proti kolika těch hráčů? Takže nás je 9.
Modrý je 8, červený je taky 9 a žlutý je 6, takže já bych chtěl pomalu zničit žluté. Vlastně v minulé hře, co jsem hrál, tak žlutí nás zničili a jakože fakt suverénně, no. Potřebuji 5 ironů na ten na jak se to, na legíny a pak ještě další 3 na krumpáč a pak budu full výbava a skočíme kopnout ještě trochu železa a v této fázi ještě se nám železo může hodit, tak jsme ve výhodě. Stejně někomu můžu darovat. A pokusím se enchantovat si chestplate. Budu doufat třeba obranu 3 nebo trny 2 k tomu. To by byl takový celkem dobrý enchant, protože silný v obraně a ještě to ublíží druhému. Se jakože ne moc, ale aspoň něco. Tak. 20 ironů, to je celkem rychle. A jsme tady pouze dva, pokud se nepletu. Jo, dobrý, jsme tady dva. No, jeden by byl hodně zranitelný, když už je fáze 2. A já jenom sleduju, jestli náhodou neubývá čísílkou Nexusu. Že je dost možné, že za chvíli někdo zaútočí. Si jenom můžeme být takový cíl menší. A už jsem tady sám, už jsem tady sám, to je špatný. Začal se stmívat. To možná mi dává výhodu, protože neuvidí můj nick, pokud půjdou z té strany. Takže budu takový méně viditelný pro ně, tudíž je se mě o mě nebudou zajímat, teda doufám aspoň. A já si skočím vybrat to pec rychle. Doufám, že to stihnu dřív, než bude vypáleno víc jak 7 železa. U 17, ty kráso, to jsem trochu přehnal, no. Ale můžu vypalovat z radostí dál. A my teda potřebujeme tady na nožičky. Tak a tyčky na. Tak, to musíme zničit. Tak. To hodíme semka. A železo taky. Uděláme jim radost. A jdem kopat dál. Tak jo, pomůžeme jggaming.cz. Bude taky nějaký youtuber. Mu dáme to železo. Doufám, že si udělá železný krumpáč, ať mu to jde trochu rychleji. A někoho nám si muli. Kde je? Už to nemá. Tak pojď.
Tak neudělal si meč a legíny. Tak za chvíli bude další 30. level a myslím, že postačí jenom enchantované brnění a nic víc. Tady je pěkná šachtička. No sam čeká. Jo. Píše, že děkuje. Nemá zač. Snažím se být co nejlepší vůči ostatním. Šup. 28. 32. Za chvíli už bude level. Modrým se zase ubývá. Tam asi chodí jenom ničit to někdo. No, takže pokud teďka modří, tak se obávám, že potom půjdeme my. No, radši teďka půjdeme k nám. Zkusím se žantovat nohy a no ne, chestplate. Bacha. No, to. Já jsem taky jakože potřebuji dostat dovnitř, ale na to asi neberou ohledy. Ono, když se oni neberou tak, že se tam můžou dostat tady z této tady z tohohle. A je to poněkud jednodušší než tady přes viditelnou přes tu středem. Ale OK. Tady to vypadá dobře, ten šand je takový velký a obrná proti střelám, takže byl úplně špatný. Nejradši bych to zahodil, ale potřebuji brnění. Nevím, jestli zkusíme ještě jednu enchantovat, nebo půjdeme do středu. Půjdeme do středu. Tak, a semka hodíme tohle. Takové tušení, že tady je. Poručení umíraj. A on se jmenuje jak teda? Au, teďka se mi to ale hodně sekalo. Pojďte na Ani 2. Jaj. Oh, můžu ještě přežít, to si děláte srandu. Jo, a kdyby náhodou mě chtěli zabít, tak já se odpojím. Já to tady nechci začínat jakože na novou, když mám tak dobré věci. No. To taky budeme potřebovat. To jsem taky. Tak mě to nějak buglo a nechtělo to sekat. To je jedno.
Tak, raz. Mám ještě jednou takový 15. level, ten bude takový rychlej. Uděláme si kalhoty na 17. 17. level, tak optimální. Je divné, že teďka ve třetí fázi, když jsme měli bičky na diamantech, jsou všichni na ironu. Dává nám to takovou menší nevýhodu, ale OK. Já doufám, že přestane lagovat, protože si mi to přijde, že mám takových 25 FPS, ale kozumím to prostě o 15 a tak, takže mám to určitě nad, akorát ukazuje míň. A 18. Stačí, nepsal něco. Mně se to taky seká. Nedá se říct, že mám lagy. Já už vím, čím to je. To tím lištěm. Zkusíme vlíz do budovy a jestli se to zvýší. Jaj, teďka se to zvedlo o polovinu skoro. No, o 10. Ale zvedlo se to. Tak a teďka doufám, ne, já to vyhodil, já to nechtěl vyhodit. A teďka fakt doufám, dobrý enchant. Ještě doufám, že mi tam padne ta osmnáctka. Jako patnáctka, tak to stačí, ale doufám, že nerozbitelnost obrana proti výbuchu. Jaj. No, mně se moc i vybouchne. Mně se zdá, že tady TNTčko jakože nikdo nemá. A ani mi nebude. No nic, co se dá dělat. Povedl se mi jeden enchant a dva se mi nepovedli. Tak jo. Já to asi, já se půl kouru už dostřil asi pomalu. Já se zkusím. Počkejte chvíli. Jak jsem zpět. Že jdem do středu už. A doufám, že přestane pršet. Je. Co tady je? Jelej bunkr. Valíme si pro pro dia. Jaj, teďka to radši zkusíme takhle. Že on vlastně hoře nebude, že? Teďka jsem trochu v nevýhodě. No, proč prší? Pojď. Oh, tak ten byl rychle důle. Takže já si skočím radši za z věci zpátky k nám. Tak to byl fakt dobrý enchant. To bylo třikrát a bum, mrtvej. Buď měl málo života, anebo asi měl málo života spíš. Jenom doufat, že po mně nikdo nejde. Teďka co musím ještě semka spadnout. Jo. Ne. Jo, jsem tady. A tam neříkejte, že tam je východ.
To mi neříkejte ani ze srandy. A tam musím tudy. Jo. Tak, přesně. Šup a kašlu na to a vezmu to tudy, má. To je rychlejší cesta. A vraťme se zpět do středu. Tak, šup, co má? Co mě celkem zamlouvá. Jídlo to nepotřebuju. Tak to. Železo taky nepotřebuju a takhle. A najme se. Napíšu, je někde. Ah jo, je někdo u Nexusu. No potřebujeme vědět, jestli tam náhodou někdo střeží, protože vám budeme muset mít jídmy. Že když budeme ústřed, tak tam nesmíme doběhnout samozřejmě. To přeci jenom pěkný kousek. A vypadá to, že není. Ah jo. Něco někdo schoval? Neschoval. Že jsem schoval dia? U někoho tady vidím. Jo, je tady jeden. A já když tak přemýšlím, tak já vlastně budu muset vyměnit to moje brnění za diamantové, přeci jenom. Vlastně to nemá žádnou výhodu teďka. Možná proti střelám. No, to asi jo, no. Ale proti výbuchu to nemá vůbec žádnou výhodu. A nerozbitelnost, no, to nepotřebuju tam. Co pak tady máme? Oni tam hlídají u našeho. Což mejdi. Aj. Někdo po mně střílí, ale nelíbí se mi to. Tam je jeden. Já nemám teďka luk. Tady je další cesta. Tady je další bunkr. A walk to bridge. Ten na most nějaký. A ten most vede k žlutým. A tam nechceme. Tam nechcem. Vrátím se zpátky, takže musíme zase do podzemních chodeb a skrz tyhle bunkry. Špatně. Tady tyhle. A tady je slin. Tak jo. Tady nevím, co to znamená. Na. Jo, tady máme, jak to vlastně vypadá, to u nás. Máme vlastně ty věže u nás a tady to ještě je opevněno bunkry. A je tam někdo z našich? Není, není. Ale nikdo zde přátel. Že, šup. Jaj. Žlutí to celkem ovládaj.
A rychle pryč. A jo, naši majstře, tak to pak jo. Jsme trochu žlutým znepříjemnili život. A já se rychle vrátím zpátky. A tam si přeberu věci. A nasadím podle toho, jak budou dobré. A mám 16 dia dokonce. Že určitě tahle výprava se mi teďka povedla. Jenom musím vydržet až domů. Tak ho tu dám. Teď měl slabý meč. Sekírku tu. Takhle. Takhle a takhle. A vycraftíme si... Že co to... myslím, že to nevyjde. No, vyjde, vyjde, vyjde to. Tak to a... Tak to. Tak. A ještě nohy. Já vím, to přesně. A teďka dokonce budeme muset užít i střílet mi. A tady je kdo? Tady je. To nepřítel nebo? A je to nepřítel. A už není, už není. Už někam zmizel. Je dobrý, no. Hodně se mu to povedlo. A on tady není, takže asi hol do truhly nepůjde. Budeme potřebovat a... Tak a jdem dál do středu. Doufám, že sám povede další úspěch. Jsme tam si jmuli dva. Brnění z čestek záhadně zmizelo i hned. Ale si se tady dá počítat, že co tam dáte. Oh, možná kdyby mu teďka nepomohl, tak by bylo možná i po něm. Já si to vezmu k sobě. No pojď. Pojď. Dia. Nemůžu, já mám plno. Si jde srandu. A už mám dia. Určitě možná by mohl být lepší enchant, ale zkusím to zase zanést k nám. Přeci jenom tady je to hodně nebezpečné, protože tam bývá strašně moc lidí, že? No vlastně teďka jsou jarní prázdniny. A všichni je mají. Všichni. A já kam já jdu zase, já to musím vzít tady přes ten skokánek, jo. Tak přes tohle. Se zdá, že já prázdní se rozjejí na tři úseky, že to mají prostě rozjejí na tři části, já jsem si tím úplně jistý. Ale něco se mi zdá, že to někdo tak říkal. Ale nemusela to být pravda. Kdo tady kopal? Tak jo. Semka hodíme tohle, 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 tohle. No vlastně tam hodíme všechno, že?
Tak jenom budeme sledovat, za jak dlouho zmizí dia. Toto dáme. Ať to vidí. A už to zmizelo. Já to věděl, že to tak rychle zmizí. No nic, pokračujeme do středu a... Možná by toho bylo dobré se zbavit modrejch. Já se rovnou zeptám, jestli náhodou nenatáčí. No, za chvíli. A najednou měl všechno iron, a teďka už má všechno diamantový a předtím ani nebyl u dia. A gaming se mnou asi nebaví, to je jedno. Nic kašle na to a jdem do středu. Já teďka si moc útočit nebudu, jakože na jejich základny. Přeci jenom mám celkem dobré věci a nechci o ně přijít. Když možná jsem tak dobrý, že by je pozabil, ale nebudu to riskovat. No, obzvlášť ne s těmi lagy. Škoda. Já jsem normálně, kdy to bylo, jsem prostě někdy, nevím, v blízké době jsem hrál. A já jsem úplně... tam někdo utíkal úplně přes most, bylo to v Kingdoms. Já jsem úplně tam na vrchu a já jsem mohl si mu už několikrát tam u nás, on utíkal. A já se ho tě prostě zabít a tak jsem si mluvil úplně, už se mi to ukázalo, a že jsem ho neviděl, kde to vlastně je. A my jdem zkusit ty mudry, jak jsou na tom. Bezvá, utíkej, utíkej, Foreste. Utíkej. Úplně někdo kutá. Už by mohlo být po něm. Semka to hodím. A, tak... Tam to zkusíme. Škoda. Teďka se nám to nepodařilo zopakovat můj úspěch. Jako na Kingdoms, ale... To je jedno. A už jim proč petal. Teďka když je vyvraždíme, tak jsou úplně nejvíc mrtví. A on je u nás nebo u nich? U nás nebo u nich? Tak nevím, asi u nás. To je šmejt. No tak to ne, kamaráde. No i když, ne, je u nich, je u nich, dobrý. Kdyby byl u nás, tak už nebude, no. Čekám tady takto. A stačí dorazit žlutý a modří, jo, ti to tam chrání zuby nechty. To je 100%. Prostě ti pošlu tak jednoho, oni nepůjdou nikdy ve skupině, protože jednou jim do toho někdo kopne a... Tak jo, asi. Máme něco?
To dáme si semka. A zbyde nám jeden šíp. Ještě se zeptám, kdo půjde se mnou hlídat, ať tam nejsem sám. Tak. To udělal tak, že já třeba budu čekat tady a on bude čekat tam nahoře. A kdyby náhodou někdo šel, tak on tam počká, bude počkat, jak se tam s ním mlátí. A pokud nikdo nepůjde víc, tak za mnou skočí na pomoc. Já možná když jsem tam mohl hodit kyblík s vodou tady tak a mi náhodou začal hořet nějak extrémně, abych neuhořel. No, tak jo, musím to hlídat. Dám nějaký varovný výstřel třeba na tu stranu. Jsou žluťásci a ze mě snaží se to obejít tama. Já jsem spadl, já jsem nemehl. Oh, pěkně to jde dolů. Jo, pokračuje to. Teďka doufám, že to dorazí a vyhrajem. No, já myslím, že se můžu zajít od Nexusu. A doufat, že nás nesmínou zničit. Co jí dělá ten ses? Asi nehraje. Nic, půjdeme. Modří jsou úplně naproti, takže jdem do nich. A u toho, co teďka být, u toho finálního zničení. Oh, tady je jeden žlutý. Dlouho nebude, no. A už není. Čekat, a ještě zbývá jeden. Nevím, kde teďka přesně je. Ale myslím, že ten už nám nemůže nějak ublížit. Tak ještě bacha na modrý. Přeci jenom jsou čtyři a na, jakože to je špatný pro ně, protože jsou v početní nevýhodě. Hej, já jsem chtěl, aby počkal, jako. Ah, jo. Bezo. Jsem nevím, já to nedokážu postavit. Tak, šup.
A z toho odkopu. Tak, je to hodně podobný, no skoro stejný. Že, nebo je těžký se tam... Dobře oni. To mám dobře opevnili, ale... Aha, žluti už jsou úplně... Pryč. Zase mi to neobměšil. A už je vidím. A jo, oni se ji nezastavili, tak to jsme v cajku. A jo, tady, ještě o jedno. Ne. Oh, já jsem chtěl tu poslední ranu, škoda. Ale vyhráli jsme. Výjimečně se mi to nestává. Už jsem vyhrál asi tak po pátý, asi z 40 pokusů. Poslední dobou vyhráváme tak... No, skoro po každý vyhrajeme poslední dobu, co jsem hrál. No, každopádně doufám, že se vám video líbilo. A doufám, že vás uvidím u... Někoho dalšího. Že... Vlastně teďka v poslední dobu natáčím tady z tohoto serveru. Jste viděli, Piff Paff jsem minule natočil, tak... Asi se můžete těšit na nějaké jiné, ještě se tady kouknem. Jinak by mě zajímalo, proč vlastně mají vánoční mapu. To mají takto. Aby bylo na čase to trochu předělat. Aby byl čas Valentín, tak to mohli udělat na Valentína, ale... To by dalo hodně práce, že? No ale já myslím, že to nebudu zdržovat a prostě to tady ukončíme, protože to video bude už skoro 50 minut. No a myslím, že to je hodně, no. Takže u dalšího videa, čau jest.